Opět se hlásíme po utkání 11. kola Fortuna Národní ligy mezi týmy FK Varnsdorf a FK Viktoria Žižkov. Vyhráli jsme 3-1 a já už mám tu čest přivítat u sebe střelce první branky toho dnešního dne, Ondru Bláhu. Ondro, dobrý den. Dobrý den. Ondro, samozřejmě poprosím vás, abyste se vyjádřil k průběhu utkání, ale navíc váš první gól ve Fortuna Národní lize a doma navíc před diváky. Tak je to první gól, který jsem vůbec střelil, ani v přípravě jsem ještě nestřelil branku, takže jsem hrozně rád, ještě to vedlo k vítězství, takže jsou to pro mě krásné pocity, mraky lidí to se mnou prožívá, takže jako úplně jsem šťastný za to. Ondro, Pavlo Rudnický se vrátil po delší pauze, dnes nastoupil k domácímu utkání. Ta hra oproti Třinci, co se týče doma, byla úplně jiná. Je to ten důvod, nebo jste si něco řekli, udělali jste něco jinak? Tak já bych řekl, že to je taky důvod, že se Rudňa vrátil, protože to je osobnost, dokáže nás strhnout na tom hřišti, ale jak jste říkal, s Třincem to byl úplně jiný zápas. Pak v Brně bych řekl podobnej z naší strany z pohledu výkonu, takže řekli jsme si, že to musíme změnit, jezdit po zadku, že jsme doma, ať to pocítí Žižkov, a myslím si, že minimálně první poločas určitě se to naplnilo, druhý poločas taky, přidali jsme branky a takových 20 minut bych řekl, že už to zase spadalo do toho, že jsme si koledovali, ale naštěstí jsme to zvládli a vyhráli 3-1. Ještě ta penalta, Vasila, tušili jste, co udělá, nebo trénuje to, věděli jste, nebo? Já jsem si to trošku myslel, protože na tréninku to dělá často a v zápase jednou přátelským jsem viděl udělat a za tohle stavu jsem říkal, že on se na to věří, že to udělá tohleto. Takže obrovská gratulace Rudňovi, protože tohle je pro lidi a jsme za ně rádi. Dneska váš první gól, co to bude stát? Už mi to tam hlásil, proč si z Rudňou právě, takže 15 do kasy to bude stát. To byl Ondra Bláha, děkujeme. Děkuju, mějte se, naschledanou.